Zdar jak svíňa děcka. Dneska bych vám chtěl představit svůj build na své postavě, kromě toho, že na tomhle kanálu většinou ukazuju svoje kempy a v angličtině dneska udělám výjimku a představím vám něco nového. Kde se nacházím, určitě vás spousty z vás zajímat bude, takže tady je Silo Bravo, tady je Graftonská přehrada, ale o kempu někdy až později. Tak, co se týče buildu, pojmenoval jsem ho Paladin. Čistě jednoduše proto, protože prostě to přesně tomu odpovídá. Paladin v mytologii her je vždycky braná jako postava s celkem slušnou damage, obrovskou tankovací schopností a schopností se léčit. A navíc poskytovat přátelům v okolí nějaké bonusy. A tohle z toho přesně postava splňuje. Takže o čem to je? Jako zbraň používám anti-armor explosive vertical, jak vidíte mám 50% života. Moje hlavní zbraň, kterou používám, tak je Bonehammer s vampiric efektem. A pokud potřebuji složit něco těžkého, mám tu největší hovado zbraň ve hře, která existuje, už od Explosive Gatling Plasma. Každopádně i tak je ten build celkem jednoduchý na používání, to nejjednodušší začněme zbraněma. Takže jak jsem říkal, používám anti-armor Explosive, je to jenom dvouhvězda, dá se celkem snadno zehnat. Myslím si, že to nebude tak těžký jako Bladit nebo něco podobného, ale i tak mám tady pro vás dvě levné varianty, které se zehnadají úplně zcela běžně. První je Final Ward za ukončení questové linii s Beckettem, velice dobrá zbraň a v minulosti se dala zehnat ještě tahle The Action Hero, Two Shot Faster Fire Rate a 50 Cal, velice dobrá zbraň. Tyhle ty dvě ekvivalenty nejsou nějak složitý na zehnání, teďka k té mé hlavní zbraní, kterou používám. Pardon? Je to Bone Crusher, Vampiric Faster Swing zbraň. Co se týče zbraní, je to druhá, řekněme třetí nejlepší bílý zbraň, pokud nepočítám Warglaivu, která je strašně těžká na získání. Každopádně klíčový je tady právě ten Vampiric a Faster Swing. Můžete ještě zehnat i Grognak X nebo cokoliv jiného, ale hlavní myšlenkou je mít zbraň dvouruční s co největší damage na jednu ránu. Pak co se týče toho, tak jsem říkal, mám tady i toho svého miláčka. Tady tuhle tu zbraň, ale o tohle to vůbec dneska není. Co se týče brnění, používám klasický exkavátor, nějak bych se k tomu nevyjadřoval, calibrated shock a tak dál, ale co je klíčový tady, tak je enchant a to je Tesla Coils. Velice důležitý, protože když se pohybujete v melee range všech těch zvířátek, dostávají všichni damage a víc je nahitujete všechny, takže i když je potom vaše parta pokropí, tak vy získáte za všechny experience. A taky vám to zmenšuje i trošičku damage. Tak pojďme se podívat na ten build samotný. Co se týče buildu, jsme mílí, takže kompletní strange, používám od každé karty jenom jednu, s tím, že Heavy Gun mám pouze dvě karty a pro mě klíčová karta je tady Pain Trail. Je to karta, která vám umožňuje se rozběhnout z několika tím obek a dává CG. Takže pokud jste v krizové situaci, stačí se rozběhnout, dát tým damage, nejde o tu damage, ale o tu možnost toho útěku. Blocker jste tank, velice dobrý tank, takže blocker je velice důležitá karta, na melee vám skoro nikdo nedává damage. Skrz to, že jste melee, tak je potřeba anti-armor. Další karta, která je důležitá, u perception je jedno, co si dáte, u endurance moje doporučení použít Aqua Girl, z toho důvodu, že se nemusíte starat o radiaci z vody, je to takový jakoby quality of life. Karta Fireproof, velice důležitá, redukuje damage z explozivních zbraní a z ohně. Tu rozhodně, Radicool, must have, zvyšuje vám to strange, když jste ozáření. Máme 50% života, nějakou strength z toho získáme. Co se týče charizmy, tady je dobrý určitě mít Inspirational, protože hrajete vesměs pořád v týmu, takže 15% na experience hodí. Strange in Numbers, velice důležitá karta. Jedete primárně, co se týče toho, a vlastně mutace, takže je potřeba je mít vylepšený, hrajeme v týmu, takže vylepšený jsou vždycky, doporučuji nasdílet, abyste ty mutace měli vždycky vylepšený. Tenderizer, velice důležitá damageová karta, protože prakticky všechno zabijete tak na jednu, dvě maximálně rány v tom mílí, taky prakticky použijete vždycky. Testuju teďka Friendly Flyer, nechce se k tomu vyjadřovat, vidíme později. Tak, co se týče inteligence, doporučuji mít největší inteligenci, důvod je jednoduchý, čím více inteligence, tím rychleji expíte, ale pojďme se podívat na karty, které používám. Takže Stabilized na Heavy Gunny, Makeshift Warrior, aby se mě míň rozbíjela hlavní zbraň. Batteries Included, musím celkem hodně Fusion Core, Plasma Core, tak aby to bylo lehčí. Scrapper, neměl jsem tam co dát, tak jsem tady dal Scrappera,
z začátku, když tu postavu hrajete, skrepujete hodně zbraní plánků, tak proč nevyužít toho, že z toho budete mít i víc zdrojů. Co se týče Makeshift Warriora, klidně ho můžete vyměnit za Demolition Experta, záleží na vašem stylu hry, ale já hraju primárně mílí, takže jsem si tak nechal tuhle kartu. Není tady úplně nic zásadního, můžete klidně používat i, jak tady mám třeba kartu Power User, záleží na vás, co budete chtít. Tak, co se týče Agility, tady stačí 6 bodů, Action Girl, potřebujete APčka, Born Survival, velice důležitá karta. Tahle karta vás vylečí na 30% života použitím stimpáku a funguje to automaticky, dokonce i když jste ve fíru třeba u Earla. Takže se vám nestane, že byste prostě umřeli a prakticky se nemusíte starat o životy, prostě vám to automaticky píchá stimpák. Doporučuji 2 ranky, protože pro mě je klíčový těch 30%, protože si životy držím na 50, tak když klesnu pod těch 30, tak mi to prostě automaticky píchne stimpák a jsou prostě zachráněny. Adrenalin, klidně můžete přesunout nějaký body z inteligence, z charizmy, z endurance, záleží na vás. Ale já osobně používám jenom jeden bod, můžete i víc. Samozřejmě je to o tom, pokud máte problémy s damage, tak si takhle snadno damage zvýšíte, já problém s damage nemám. Co se týče štěstí, tak jedeme na Bloody Mass, klasika, Ricochet, jste tank, velice důležitá karta. Zabrání to tomu, abyste tolik umírali na range, prakticky neumíráte, ale vrací to nějakou damage, prostě patří to k tomuhle buildu. Class Freak, jedeme mutace, must have. Stretch Jeans, jedeme mutace, must have. Pojďme se podívat na legendary karty. Takže říkám, build jsem pojmenoval Paladin. Tak to by byl, co to byl Paladina, kdyby neměl auru. Takže proto one for the team. A zvyšuje to damage. Doporučuji 2 karty na staty. Jednu, který vyberete, já jsem zvolil zrovna tyhle sty. Je to na vás. Velice dobrá karta. Master Infiltrator, Quality of Life, prostě všechno otevřete, všude se dostanete. Funky Dats, máte 50% života, nepotřebujete ji tak rychle maxovat, jako třeba na Bloody buildech. Moje doporučení, stačí jeden rán, pokud chcete dva, třeba umíráte, klidně použijte, ale zatím se mě nestalo, že bych na nějakou kyselinu nebo poison prostě umíral, takže velice, velice, postačí jeden level. Survival Shortcut, to je karta, na které celé ten build stojí. Prakticky, a protože nepotřebujete sebou tahat vůbec nic důležitého, stačí mi tady tyhle survival syringe, ukážu vám, jak to funguje a stačí mi jeden level. Hraju ten build týden a zatím se mi nestalo, že by mě jako došli, takže pokud chcete víc mít těch survival syringe, doporučuji, klidně si použijte, já jsem s tím neshledal důvod to použít. Tak, pojďme se podívat na staty. Když se podíváme na staty, tady je vidět, že používám exkavátor, nemám zrovna žádný vysoký rezistence, ale vůbec to nevadí. Jste hodně silní, dobře se léčíte tím vampirikem, takže uvidíte, že to postačí bohatě. Co se týče efektů, tak tady je potřeba se pát na mutace, takže používám Adrenal Reaction, zase vyplatí se to, máte 50% života. Burnt Bones, chcete být hodně agilní, dobře se dostat na nepřístupné místa, abyste tam někoho umlátili na mílí, takže velice dobrá karta. Carnivore používám z jednoho důvodu, protože existuje tady vlastně recept na výrobu jídla z mozku Scorch Beasty a zvyšuje to experience, tak je dobrý mít Carnivore, zlepšuje vám to ten bonus z toho jídla. Electrically Charged jste na mílí, takže vás velice budou často mlátit, dává to nějakou damage navíc, proč ne, Healing Factor. Stává se mi, že se mi velice rychle regenerují tímhle životy, proč ne? Herd Mentality, plus 3 do speciálu, když jsme v týmu a prakticky tenhle build jako Paladin je prostě v týmu, tak proč ne? Marsupial, zase chcete se všude dostat, výborná karta. Plague Worker, když náhodou máte disease, tak dáváte i další damage plošnou kolem sebe, proč ne? Scaly Skin, rezisty navíc, Demon, nebo respektive Speed Demon, jste rychlejší, dostanete si všude, velice důležitá karta. Mystic Muscle, je to karta, která zlepšuje melee damage, super. Unstable Isotope, zase. Můžu vám říct, že se hodně často stává, že prostě v kumlu nějakých nepřátel, buď to Electrical Charge, nebo Unstable Isotope, pracuje, velice dobrá karta. Tak, teď se pojďme podívat, na čem stojí ten Survival Syringe. Jak jistě vidíte, jsem hladový, jsem žíznivý, použiju jednu kartu, jedno tlačítko, mám životy, mám jídlo, mám pití, vylečím, je to z disease. Velice, velice dobrá karta. Co se týče toho buildu, musím říct, že je to velice dobrá zábava. Prostě všechno ustřílíte nebo umlátíte na mílí. Doporučuji opravdu Vampiric zbraň. Můžete samozřejmě zkusit i Bloody, ale mně přijde, že ta damage je celkem slušná a cokoliv sundat na dvě rány není problém.
Dokonce jsem si zkoušel na míli sundat celý Daily Ops, bez problému jsem to dal, klidně vám to můžu ukázat. A rozhodně je velice jednoduchý build, není nějak náročný na zbraně. Jediný, co je taky potřeba si sehnat vampiric zbraň, jak jsem říkal, a 50 cal se dá sehnat celkem slušný, takže je to i levný build a nepoužíváte skoro žádný náboje, nemusíte se o nic starat. Celou hru si velice dobře užijete z té mílí perspektivy a prostě se budete opravdu cítit jako nějaký paladin z bratrstva, potažmo prostě budete tím paladin toho slova smyslu, jak to v ostatních RPG hrách bývá. Díky za pozornost, pokud tomu máte nějaký dotazy, tak dejte vědět, já vám v další části ukážu i nějaký fight.